atmosféra před závodem houstne, hodně lidí, kamera mám připravený, já jsem taky připravený, jdeme na to. Závodníci, připravte se, startem! Předávat štafetový kolík.
zasáním. Dobrý to je, pojď, pojď! Míšo! Marcelka Večerková. Taktéž do druhého kola. Další borci, závodníci samozřejmě následují. Dobrý, je ti dobře? Hodina 13 minut a 45, no tak to je neuvěřitelný čas, 21 kilometrů, to je bomba. Gratulujeme. Můžu tě poprosit o nějaký vzkaz brdskému poháru běžcům? Co jim přeješ, nebo? Co to vydaří, tak jako všechny ty roky předtím nebo i líp. No. Tak jo, děkuju. A dámy a pánové, pojďme žít. Ty už jsi to dával pozivý, ne? A tady si
Kostě, Lukáš Kostajzel, přestojí na 70, Eva Tres, 60, další dáma, Dana Křičná, končí závod. Příbramský půlmaraton. Cíli. A další tým. Další medaile je doma. Pozor, nový rekord na půlmaraton. 42, 18 vteřin. Nádhera. Krásná trať. Na ty kopce to byly docela náručné. Já se přišli, ahoj. Z města slibů. Nejrychlejší půlmaraton. Já jsem už nečo tady měl. Nádhera. Takže ještě jednou tři nejrychlejší muži v absolutním pořadí. Petr Minařík, třetí místo, Dalibor Bartoš, místo druhé a první David Gerig. Tak, kluci, gratulujeme.